připravujeme na čas. Připravujeme se na dobrý právo a prosím trošku klidu, děkuji. Váš vypravená má část pro
Druhé pokusu
300 a Eteřina váží 66 kg. Na 65 nám tak nastupuje Martina Boulová ze Slavoje Plzeň, je to její druhý pokus. Na 66 základů se připraví Kristina Mankarčíková. Často Boulová zvyšuje druhý pokus na 67, nakladačku Pratová Očovně na 66 kg. Pro základní pokus Kristina Mankarčíkové z Ostravy. Oni se na stejnou váhu základu připraví Aneta Žaganová z Kolumína. Váček vypravená, zpírá Aneta Valtračíková. Thank you.
status programu znamená činit také pro základní pokud členky Solíčkové z takového Brno. Po nich se nastejnoval na třetím pokusu připravit na Nina Bobová.
tím nám zůstává pravděpodobně zvedení volné zvláště zvolní. Pojím se na směrování třetím kolisu. Připravíme volova. Číka opravená, zpívá, že volná. Volná. Oh!
50 kg načinu. Pro základní podporu si mají výzule. Pro druhý pokus, takže tady je to vás už 73, ale zůstává.
70-letá Rusová vláčnice pro třetí pokus na Lení Žaganové z Pavlovského mínu. Podí se připraví na stejnou třetím pokusu Lucie Říhová ze spolu přátelčí Jelomolčíka opravená přpírá a nebo Žaganová.
Sejam fortes, proíbe por você.
Váček vypravená a čas na třetí pokus Moniky Gabrovské dále pokračuje. Thank you.